Terminátor nebo Vrána, to jsou témata aktuálních film news našeho pravidelného pořadu, ve kterém vás seznámujeme s filmovými novinkami uplynulých dní. Budete se možná divit, ale úplně nejčtenější novinkou posledního týdne u nás na webu Fandíme filmu CZ byla zprávička o filmu Bouncer, ve kterém si už pomalu stárnoucí Jean-Claude Van Damme zahraje vyhazovače v nočním klubu. Ten se snaží touhletou tvrdou prací nějakým způsobem uživit sebe i svoji dceru. Samozřejmě se ale něco pokazí, on někomu dá maličkovější větší ránu, než by měl. Následkem čehož odchází odsouzený do vězení a tam more CIA nabídne záchrané rano. Pojď pracovat pro nás, my ti pomůžeme z této brindy, ale samozřejmě musíš pro nás vykonat nějakou špinavou prácičku. Celý tenhle ten snímek působí tak trošku dojmem, řekněme 96 hodin, čili vidíme stárnoucího borce bývalého profíka svého oboru, který už možná není tak hbitý a rychlý, jako kdysi býval, už má zizvené tělo i duši, ale ty schopnosti, ty zkušenosti ty tam pořád jsou a samozřejmě je ten hrdina ochotný je využít k tomu, aby záporákům dal pořádně na frak. Uvidíme, jestli tohle to bude taková ta klasická béčková videoprodukce, kterou se většinou, se kterou se většinou Vandam zahazuje, a nebo jestli s touhletou rolí se mu podaří eh, maličko víc zase zapsat do širšího filmového povědomí. Tahle ta zpráva je svým způsobem vlastně taky tak trošku retro. Vrána. E, Tenhle ten film ze začátku 90. let se dočkal několika pokračování, dočkal se televizního seriálu a od té doby vlastně, kdy ta původní vlna, řekněme, vyšuměla nebo utichla, Hollywood s, přemýšlí o tom, nebo brousí si zuby na to, aby samozřejmě tu sérii zremakoval tak, jak se to neustále děje u všech jiných populárních komiksových značek. Ale zdá se, že že Vrána je stále prokletá už od těch dob, kdy tragicky zemřel při natáčení toho prapůvodního seriálu představitel hlavní role Brandon Lee. Kdykoliv se někdo pokoušel natáčet tu novou verzi, ten remake, řekněme, tu novou adaptaci, vždycky z toho projektu sešlo. Už Několikrát to vypadalo, že se bude točit, viděli jsme na internetu uh, fotky nebo řekněme artworky s podobou třeba Bradleyho Coopera, který si také měl jeden čas tu hlavní roli zahrát, vystřídala se tam celá řada herců, režisérů, scenáristů. A nejnověji už to vypadalo, že se konečně tentokrát začne natáčet. Bylo ustanovené datum premiéry, točit se mělo začít někdy v nejbližších dnech. Hlavní roli měl stvárnit Jason Momoa, který tvrdí, že tuhle tu postavu už léta miluje. A ten snímek společně s ním měl natáčet Corin Hardy, který naposledy se zapsal natáčením hororového snímku Nan neboli Jeptiška, což je další příspěvek do série Conjuring neboli Vzajetí démonů. No, ale ani tentokrát se to nakonec nepovedlo. E, problém byl v tom, že někdy v loňském roce ještě držela práva na vránu společnost Reality nebo Reality Media. Ta zbankrotovala, následně do toho vstoupil nový investor, což tedy není žádné hollywoodské studio, takže si teď samozřejmě zase nevybavím to jméno toho, toho investora, takže se vám moc omlouvám. E, a ten investor měl spolupracovat na tom snímku se studiem Sony, které mělo zajistit nějakou, řekněme, další investici a především potom mezinárodní filmovou distribuci. Co nebylo v pohodě, tam všechna spolupráce fungovala, ale ta investiční společnost buď se snažila do toho filmu mluvit víc, než by bylo zdrávo, a nebo byly nějaké problémy s penězi. O tom alespoň hovoří neoficiální zákulisní zprávy, když se k té informaci potom vyjádřil sám Jason Momoa, potom co, potom co od toho projektu odešel, společně s režisérem Corinem Hardym, tak taky naznačoval něco, že ten projekt úplně nebyl v takovém stavu, v jakém měl být, a že tam skutečně nějaké ty neschody byly. Momo a zároveň řekl, že pokud by se někdy v budoucnosti podařilo domluvit a všecko zase posadit na tu správnou trať, tak je všemi deseti pro, aby znovu začal natáčet, ale v tuhle chvíli to prostě nedopadne. Skočte k nám na web a tam se můžete podívat, jak měl Momo a roli vypadat. Dál se vezeme na retro vlně. Vrací se Terminátor, pracovně zatím označovaný jako The Terminator, po případě Terminátor 6, protože to je už šestý film celovečerní s tím letím názvem. Jak sami už určitě jistě víte, protože jsme o tom už několikrát mluvili, tenhle ten film točí Tim Miller, produkuje ho James Cameron, který se podílel na námětu snímku a mělo by to být přímé pokračování Terminátora 2, čili tenhle ten nový film nebude vůbec brát v potaz všechny ty filmy, které přišly potom. A tenhle ten film se definitivně začal natáčet. začalo se natáčet ve španělském pobřeží, kde se točí scéna, která se následně ve filmu bude odehrávat v Guatemále, v nějaké maličké rybářské pobřežní vesnici. Úplně nevíme, jak moc vlastně taková rybářská vesnice souvisí s Terminátory, ale souvisí. Většina toho příběhu je zasazená do Mexika, do Mexico City, na mexicko-americkou hranici, snad část příběhu taky do Los Angeles. Uvidíme, jestli v tom filmu uvidíme nějaké, řekněme, nějaký sociální komentář o migraci, to je zatím otázka budoucnosti. Rozhodně se ten snímek opět bude zabývat umělou inteligencí a naším vztahem k umělé inteligenci, jestli nás tedy stroje skutečně jednou převálcují, když už jsou tak chytré v tuhle tu chvíli, jak vlastně chytré jsou. Arnold Schwarzenegger v tom snímku bude hrát spíš takovou vedlejší roli, zatím nevíme, jak moc rozsáhlou. Na natáčení se prozatím v tuhle tu chvíli nepodílí, je tam k dispozici pouze jeho doubler, myslím, že Brett Azner se ten mladý kulturista nebo výrazně mladší kulturista jmenuje. Tenhle ten Brett spolupracoval už na snímku Terminator Genesis, kdy s pomocí triků a právě Breda byla natočena taková ta zajímavá scéna, ve které se proti sobě pustí starší a, vladší, starší a, mladší verze Terminátora. Tak uvidíme, k jakému účelu tentokrát Breta vlastně filmaři použijí, jestli znovu uvidíme dva Terminátory naraz, nebo zase nějakou mladší verzi Arnolda Schwarzeneggera. Kdo ví, všecko je to samozřejmě otázka do pranice, určitou teorii také může nebo určité teorie můžeme také zpřádat kvůli toho, že donedávna Arnold Schwarzenegger se zotavoval vlastně ze svojí operace srdce takže třeba jenom prostě teď nemůže být filmařům k dispozici a taky alespoň teďka nahrazuje Dubler. vrátila se taky Linda Hamilton která znovu hraje svoji ikonickou roli Sarah Connor a pozor, tohle by mohl být spoiler, možná je, možná není, zatím nevíme. Do filmu byl taky obsazený mladý britský herec, který, svým, který svou podobou tak trochu připomíná mladého Furlonga z dob Terminátora 2, čili toho mladého herce, který tenkrát stvárnil vlastně Johna Connora. Takže uvidíme, jestli se tentokrát znovu na plátně neukáže mladý John Connor, třeba v nějakém flashbacku. Opět je to taková řekněme směs faktů a spekulací, které momentálně k tomu filmu máme. Jinak e, víme, že opravdu je, to měl být začátek nové trilogie, ve kterém e, hlavní roli bude hrát mladá mexická dívka e, a několik jejich přátel, nový Terminátor a původní Terminátor v podání Arnolda Schwarzenegra a Sarah Connor budou spíš takové postavy vedlejší, které nás pravděpodobně nějakým způsobem uvedou do děje a následně předají pochodeň té mladší generace se kterou pak v ideálním případě strávíme tu další e, trilogii. Uvidíme, samozřejmě, jestli se to vůbec povede. Novou trilogii se snažil nastartovat už Terminator Salvation i Terminator Genesis, ani v jednom případě se to nepovedlo, tak snad do třetice všeho dobrého. Pokud chcete vidět ty jednotlivé fotky z natáčení, skočte si k nám na web filmu CZ, máme tam o tom podrobné články a samozřejmě všechny ty fotky. To bylo z novinek všechno, ještě teďka tip pro kina na tento týden. Asi největší snímek týdne jsou Debbie a její partěčky. V tuhle tu chvíli už možná tady někde na kanále máme první dojmy z toho filmu, jestli jo, tak se na ně koukněte, jestli ne, tak během z nebo nejbližších dnů stoprocentně tady přibudou. A tím pádem víte, jestli se ten film povedl nebo ne. Z trailerů to vypadá lákavě, takže zkuste to, třeba to dopadlo skvěle. Já se s vámi jinak zatím loučím. Pokud zpráv ze světa filmu nemáte dost, skočte k nám na web CZ. tam najdete poslední novinky, články, recenze a tak dále a tak dále, tam toho spoustu. Pokud vám naopak vyhovuje tato tak krátká stručná forma, tak se zhruba za týden sejdeme zase tady u nás na kanále, kde už pro vás budou připraveny opět aktuální čerstvé Tvé film News. Mějte se krásně, sdílejte nás, lajkujte nás, dávajte nám odběr a ahoj.